Když jsme sem jeli, tak nám trenér říkal už v přípravě, že to bude jeden z nejtěžších zápasů venku a to se potvrdilo. Tady to prostředí přišlo strašně hodně lidí a bylo vidět, jak domácí se chtěli před něma předvíst, protože do toho chodili vážně tvrdě a pro nás nesmírně důležitý vítězství a moc si toho vážíme. Jak vám bylo při tou penaltu Slovácka, věřili jste, že domácí nedají? Včera jsme na tréninku kopali penalty a shodou okolností Bláža nechytil snad jenom jednu, takže jsme tam skládu stáli vedle sebe a říkali jsme si, že to dneska určitě chytne a já jsem hrozně rád, protože kdyby domácí vyrovnali, ten zápas by určitě nebyl jednoduchý zvládnout do vítězného konce. Přesně tak, my jsme se na to chystali a když s tím měl trošku problémy, protože on zůstával z liney a bylo hrozně těžký zachytit jeho pohyb a jsem rád, že jsme hlavně první poločas nedostali gól, protože kdyby Slovácko snížilo, bylo by to určitě těžší. My už takhle jsme v poločase si říkali, že oni cítí šanci, protože my jsme věděli, že sice vedeme 2-0, ale že ten zápas nemáme úplně ve svých rukách, ale myslím si, že tou zkušeností ten druhý poločas jsme si dokázali pohlídat a jak už jsem říkal, pro nás nesmírně důležitý vítězství. Přesně tak, Bláža, dneska fantastický zápas a jsem rád, že to, že my jsme se dostávali do šancí a vlastně potom, co jsme rychle rozehráli standardku, tak potom jim centru z toho byl hezký gól a myslím si, že když jsme dali na 2-0, takže jsme se trošku uklidnili a pak už bylo vidět, že ten zápas chceme hlavně zvládnout do vítězného konce. Vychytal, hlavně důležitý, že jsme dali dva góly, pak už je to jedno. Já samozřejmě jsem rád, že jsem už tu pomohl, ale důležitý bylo dát dva góly, aby jsme tady vyhráli. Jak při té penalti, byl jste rozhodnutí, kam půjdete, nebo? Nebyl jsem, já jsem se snažil jakoby co nejdýl vydržet, ale pak vlastně, dá se říct, tak podvědomě jsem říkal, že půjdu spíš doleva, než doprava. Všechno si u vás dokopal penaltu za domácí? Já jsem to neřešil, dokopal. Já vím, že Švancik byl jako faulovaný, tak nevím, jestli na to nechtěl jít, nebo nevím, něco, on tam zůstal ležet chvíli, tak asi nebyl ready, já nevím. Ale já jsem to neřešil, jako kdo jde kopat, jestli by to byl Švanci nebo kdo jiný. A víte, kdo to byl teda? Co kdo? Kdo to kopal nakonec? Valenta, ne? Proč jako? Ne, jestli si to neskoušíte, nebo? Při Švancanovi byste šel taky na tu stranu? Ježiš, já nevím, to se mě moc ptáte, jako tohle, já takhle nad tím nepřemýšlím, kam bych šel, nebo to je prostě, já se spíš řídím svojí nějakou intuicí a podle toho, jak to prostě celá ta sinus situace, jak probíhá. Bylo těžký tady vyhrát? No, nebylo by to těžký, kdyby jsme trošku víc jako ještě měli sil, no, nám už docházely síly druhou půli a prostě tam to chtělo přidat třetí gól, aby jsme je definitivně zlomili a byl by klid, ale bohužel. Už jsme trošku šlapali vodu. Ale tam často, že má proti vám soupeřovi šanci, jestli? Tak zase tak často ne, tolik. Ale se stalo naposled snad v Brně, když jsme hráli, ale jinak ne. Jinak já nevím, je jedna, maximálně dvě šance za zápas. Penaltu na nás snad ještě nikdo nekopal, myslím. Prostě to tak přijde. To je prostě, to jsou hrajete x zápasů a prostě jeden takový přijde. Co jste říkal tady té atmosféře toho zápasu? Jako skvělý, že sem přijde tolik lidí, ale jsou zprostý jak dlaždiči, no.